Takže v současné době se nacházíme na ploše, kde je soustředěná část letky 35, MI-35. Součástí této letky je i část, která je na druhé straně letiště, a to je část letky MI-17. Jinak naše velitelství jako takové má pod sebou ještě další letku a další součástí je to letka C-27. Takže opravdu je to o tom, že učíme afgánské piloty, afgánské techniky, jak létat, jak dodržovat pravidla létání, jak správně opravovat letouny, které má afgánské letectvo k dispozici. Já myslím, že to všechno záleží na místních podmínkách, které jsou tady trošku složitější a vždycky to bude pomalejší, než si oficiální strany představují. Ale jako je tady spousta pilotů, který má své zkušenosti už z dřívějška a i spousta nových, takže neřekl bych, že je v tom velký rozdíl proti naší republice, takže tady jsou dobří i špatní piloti jako všude jinde. No, jsou tady lepší i horší, no, stejně jak tady říkal už kolega na 17, tak prostě najdou se jednotlivci, kterým to jde rychlejš ten výcvik, jsou tady někteří, kteří jsou trošku pomalejší, ale možná za pár měsíců, za pár let to bude dobré.